Tak a razíme na Smíchovskou náplavku. Adela mi nevěří, že jsem teď běžel kilometr kvůli tomu, že mi došly prachy a potřeboval jsem si vybrat. Nemlatně. Barborka povidlová. Je to chutná jak něco grilovaného. Strašně hořký. Hele, to vypadá jak marcipan. Aha, tak a to jako, no, vypadá tak marcipan, ale... Ne, to je ryže, to je taková ta lepkovaná. Jsem zvědavý, co jsem ti to dal já, vůbec nevím. Tak ochutnej. Jsem taková to ochutná. Tak nejdřív dadar, teda. Ještě do toho ti kousnu, chápeš? Mhm. Co to je? Mýváš rovno, nech mi to. Nějak nádech. Co to je ale? Nevím, je to sladký. Tak to chodí nějak... Tohle je palačinka. Palačinka s nějakým krémem. Tak. Tohle jak si stejkoval. Tak jdeme v růžovej dadar, je vlastně palačinka plněná kokosem. No to je dobrý. Ale Adela má radši zelenou. Tohle je taky dobrý, sice nevím, co tam všechno je, ale je to dobrý.
ti líbí jako mít co v tom zapíkuje něco černého a postříkaní bílou. Jo, to lepší než ty. Počkat, tu variantu jsem zvolil já, ale Adel. Ne. Jo, já jsem vybíral, co tam dáš. Částečně. Vybíral jsem jenom Oreo, místo Kinder.